tady je Radžin Míš. Ahoj. A utekl týden, utekl v celku rychle. A já jsem se dneska nějak zvlášť nepřipravoval, neladil, akorát mi teď pinklo natoč kartovzlet. Takže vás tady vítám. Je to kartovzlet na týden od 8. do 14. března. A možná jste si všimli změn, které zase proběhly, tradičně než něco vymyslel. Takže se setkáváme tady na YouTube kanále, který je teď v tuto chvíli uzavřený. Dokonce zvažuju i uklizení zbylého obsahu, který je opravdu už jenom minimální. Jsou to ty malovací videa. Protože necítím teď působit veřejně. Možná kdo sledoval premiéru poslední, tak ví, že jsem tam k tomu došel skrz nějaký komentář. Zkrátka, nemám na to teď být v kontaktu s šírou veřejností. No, i tak se toho u mě hodně událo za poslední 14 dní. Asi jsem už sdílel svoje zdravotní komplikace, které mě ale přivedly k jedné zásadní myšlence, a to, že mám začít pomáhat. Konec konců i v jednom z posledních kartopádů vyšla karta Pomocná ruka a od té doby jsem ji jednou přiložil a přišlo mi teď přiložit ji víc. A možná i to je ten důvod, proč nějaké věci jakoby zakončuju, schovávám, protože se chci soustředit na nové věci. Já jsem pracoval teď 2 měsíce na věštecké lince pro Ali Rose a jsem za to moc rád, i tímto bych jí chtěl poděkovat a za to, že mi poskytla prostor k tomu věštit a za to, že mi dala příležitost k výdělku a paradoxně s alergickou reakcí, kterou jsem dostal na chili papriky, a mě to přivedlo k nějakému vnitřnímu prozření. To vnitřní prozření bylo typu, je čas něco udělat. A pak jednu noc jsem zase opět zabrousil na stránky Českého Červeného kříže a přihlásil jsem se na kurz, který jsem už absolvoval a v dohledné době budu nastupovat do nemocnice jako pomocná síla a budu se starat o covidové pacienty. Ty s lehčím průběhem, nicméně v takových těch oblecích, jak to znáte, troje rukavice na sebe a teda a teda. No, a já to říkám proto, že si nedokážu sám teď představit, jak to bude v praxi, protože Český Červený kříž vlastně vás jakoby nahodí do nemocničního systému a někdo si po vás jako někdo se vám ozve a někdo vám dá nějakou nabídku. Takže já buď budu tady v Libereckém kraji pomáhat, ať už v Liberci, v Jablonci, v Turnově, možná, že v Turnově ne, nebo v Tanvaldě. To není na mě, uvidíme, kdo se ozve. A nebo ještě je tu varianta, že začnu výjíždět v takových týmech, které cestují po České republice a tam, kde je to zrovna potřeba. No, předtím, než jsem se takto rozhodl, tak jsem pořád cítil takový strach, který jsem v sobě měl. Ohledně covidu konec konců měli jsme úmrtí v rodině. Druhý strýček, který onemocnil, se z toho tak jako úplně ještě nedostal. Můj velmi blízký kamarád se z toho ještě nedostal. Takže já cítím, že chci prostě podat pomocnou ruku. A toto je můj způsob. Takže bych chtěl říct, že jsem rád za jakoukoliv vaši podporu, za vaše členství tady, ale teď opravdu nevím, co můžu nebo nemůžu přislíbit. Konec konců i to byl důvod veškerých těch mých omezování toho obsahu. A já vím prostě vnitřně, že moje cesta teď vede jakoby směrem do nemocnice. Protože nemám žádné medicínské vzdělání, opravdu jsem jenom v dětství absolvoval kurzy Červeného kříže na základní škole, možná, že někdo z vás taky. Teď jsem si jenom osvojil, ve smyslu oprášil svoje vzpomínky na to, jak jsem pečoval o své prarodiče. Já budu opravdu v nemocnici jenom o tom, abych někoho nakrmil, umyl, přebalil, polohoval. Jo? Takže tak. Hmm.
No, potřeba jsem to říct. Asi prostě z toho jednoho prostého důvodu. Nechci, aby někdo teď měl dojem, že když zaplatí, že tu bude něco jako nového. Já nevím, co bude. Jo, teď jsem si vybavil, ježišmarja, radní, že měl by si natočit kartovzhled. Ale už jsem myšlenkama trošku teď někde jinde. Samozřejmě, když si vzpomenu, určitě něco natočím. Nechci to jako zabalit přes to jako všechno. Žahnutí životem nám vychází karta na tento týden. Žahnutí životem, princip nahoře prověření vlastních sil. Oho, Rajneeši, to je pro tebe, ne? Princip dole souboj, no trošku se tak cítím, že jako v některých věcech bojuji s někým, s něčím. Symbioza je syntéza a žahnutí životem výsledek. To je jakoby to, co cítím, že bude. Když to teď stáhnu na sebe teda, přijde mi, že mám absolvovat tu zkušenost. Jo, žahnutí tím životem. Protože jako kartář jsem furt v ústraní, furt jsem někde sám, furt jsem někde zavřený a to jako vylučuje zkušenosti ze života. Že? Prověření vlastních sil, to se po nás chce. To se i po mně chce a konec konců musím říct, že to je můj i vnitřní boj. Jo? Po roce truchlení vím, jak na tom jsem energeticky, říkám si, zvládnu ty dvanáctky v nemocnicích, zvládnu krátký, dlouhý týdny, nevím, uvidím, prověří se moje síly, zvládnu to se svými bolavými zády, zvládnu to se svou bolavou nohou, nevím, uvidím, vyzkouším. Souboj, to je to, že vlastně jakoby s druhými bojuji a já si nemusím bojovat proto, že je nemám rád, ale protože potřebuji vybojovat třeba nějaké svoje pozice, jo? Symbioza nakonec tam dojde k určité symbioze. Jsem zvědavý. Žahnutí životem přesto přijde. Tak v mém případě to bude asi o hranicích, jo? Který budu zase objevovat. Jak to mám, jak to nemám, jak to mám s druhými lidmi, jak to mám s kolektivem a teda a teda. Tak, chodí mi vytáhnout ještě jednu kartu z jak nahoře, tak dole. Obrana. Žahnutí životem, obrana. Dobře, princip nahoře, konstruktivní kritika. No, bude se chtít, jo, potom, aby nás někdo konstruktivně zkritizoval. To jsem si taky říkal, jak to radši budeš dělat? Nevím, asi o tom takhle mám hovořit. Jak to budeš dělat, až ti někdo řekne, hele, blbě si to udělal, předělej to. Jo? A princip dole oběti, to mi přijde teď jako příhodné. Konkrétně v tom mém příkladu, jako když se půjdu starat o oběti koronavirové pandemie. Duchové minulosti je syntéza. Duchové minulosti. Můžou se objevit nějaké nespracované věci. V kritické chvíli například obrana, které mě přivedou do nějaké obrany. Na druhou stranu obranu vnímám teď i jako obranu nějakých hodnot, obranu třeba nemocných. Jo. Je čas se postavit jako na jejich stranu. Tak a ještě jedna karta. My tam chodí. Možná tam máte nějaké podobné věci. Já neříkám, že byste nutně šli k Červenému kříži, nebo jo, ale životní cesty, to je taky, že cítím třeba ve svém případě, že se má životní cesta jakoby mění, jo, že se mění směr, směřování. A člověk by řekl, tak každý čas se bude malovat. Princip dole rozchod, rozcházím se svou původní cestou. Princip nahoře letní den, ale ber to jako letní den. Mínění podstatného. Může se stát, že i tak budeš míjet něco podstatného. Já to cítím pro sebe třeba taky jako chyták, jako pro svoje ego, jo? Že tohleto, do čeho jsem teď vykročil bez jakýchkoliv jistot, musím říct, nevím, co bude příští měsíc, tak z toho se mi jakoby srdce rozbušilo, z toho se mi hlava zamotala. Ano, mám tam velké nadšení, jakože super, že něco měním, ale taky tam zároveň cítím nejistou půdu pod nohama, protože jdu a vstupuju do něčeho.
Ano, a ještě se k tomu rozcházím se svou minulostí, s něčím, co v mém životě hrálo jako velkou roli. No. Ještě něco. Mám ještě? Nemám. Tak, Anděl hvězdného Avalonu. Já jsem neměl původně v plánu o tom takhle jakoby vyprávět, ale proč ne nakonec? Veřejně to není. Známe se. Ne. Vypadly mi dvě. Tak, první. Akáš, lpění, jiná cesta. Já vám něco řeknu s tím Akášem. A to je přesně to, proč jsem vlastně nikdy nic neměnil, proč jsem pořád byl kartář, protože jsem jako byl pěl na tom, že chci být kartář. Ale mám dojem, že jsem se dostal do bodu, kdy prostě už to je neudržitelný. Prostě život mě chce někde jakoby jinde, chce, abych vyšel jinou cestou. I když třeba jenom pro radost a ke kartám se vrátím, ale konečně se jim to podařilo ze zhora mě vytrhnout jakoby z těch karet. Jo. Žiješ v míru se sebou i se světem. Tvůj život potřebuje více sebezpytování. Já to beru tak, jako že to je i součástí nějakého mého pokání. Podívej se zpět a sepiš vše, s čím jsi se vypořádal. Projdi svůj pracovní deník, poznámky, kde cítíš rezervy. Necítím, zkus pro radost jinou cestu. Zkusím. Jednoduché. A druhá karta Zenehegel. Dračí křídlo, milost, úcta, posvátnost. Tvoř svůj vlastní svět, ať tě nepohltí energie dávných časů. Nestaň se zářným příkladem starých obyčejů. To je, že vlastně nelpím na tom, co bylo. Uč se dívat na věci jako zvíře. Stišení je tvým cílem. Uč se pečovat z milosti, jako anděle hvězdného Avalonu pečují o ostatky draků. Jo, dneska, když jsem tady seděl, tak jsem i říkal, no, tak je možný, že budu třeba odvážet mrtvé. Jo. A úplně jsem cítil, že jako jsem s tím v souladu. Tahle ta karta to potvrzuje. Jo, že je teď čas jako pečovat o ty druhé a z milosti. Jo, ne, protože tam člověk má nějaký kalkul. Já nevím, jak to bude trvat dlouho. Já nevím, jestli tam budu na týden, na dva, na měsíc. Jestli tam pak zůstanu, nezůstanu. Nevím, jestli se pak vrátím ke kartám. Nevím, co bude. Není to asi tak důležité. Zlatý kartopád mi chodí vytáhnout. Zlatý kartopád. Není zač, poděkuj, pokloň se, změň svůj postoj, než přijde neštěstí. Nezapomeň, neštěstí nechodí po horách, ale po lidech. Než se naděješ, dobré časy jsou pryč. Uskuteční svůj potenciál, lepší podmínky přijít nemusí. Vyčisti něco ze své rodiny tím, že si budeš další dobu odříkat. Jo, mi přijde, že jo. Tak, hvězdné poselství. Láska. To mi tam chodilo hodně, že je jedno, jako co umím, neumím, to se všechno naučím. Nebo se to dozvím. Nebo mi to někdo řekne. Ale že jsem taky cítil, že v tom, co chci teď udělat, je i ta láska. Láska k lidem. Láska, která mnou jakoby proudí jako léčivá energie. Teď to zní moc duchovně, když to říkám, ale mám dojem, že ta přítomnost, ta péče o ty druhý, ten dotek, že to je něco víc, než kdybych si tady teď šušlal kartičky. No, tak ještě padlýho anděla, ne? Až tady máme tarot, tak to tak jenom
Tak to tak jenom nějak došušlám. Je. Já vždycky říkám pod Benjaminem práce, práce, práce. Takže jo, směle do práce a starotu. Co pak nám to tady vypadlo? Je, dvě vypadly, dobře. První, královna kalichů, citlivý vhled. A pětka holí. Což mi chodí, že citlivý vhled, tak jak se ta královna holí dívá, jo, do toho zmatku. Citlivý vhled do složitých zákonitostí. Jo, ve smyslu, všichni skáčou na této kartě od jedné hole k druhé. Jeden spí, odpočívá, druhý tam drží dvě hole. Jeden z toho už má schrutou páteř, třetí se tváří úplně. Takže mně přijde, že ten citlivý vhled je jako, že se týká třeba toho nového prostředí. Jo, že ano, před rokem jsem si říkal, ten čas přijde, kdy nemocnice budou na pokraji svých sil a ano, bude čas podat pomocnou ruku. Nemyslel jsem si, že to budu já. Teď vidím, že to tak je. A nikdo jiný, známe, to je fiktivní postava. Někdo jiný. Takže jdu a pomůžu. Tak tak. Vytáhnul jsem konkrétní kroky. Vytáhnul si láska. Tak to tak asi necháme. Nebo ještě dáme věšteckou tyčinku, co? Ta, která vypadne. Věštecká tyčinka. Pro mé členy. Hopla. Věštecká tyčinka 59. A knížečku mám tady a přečteme si to. Prostá dívka se provdala za vznešeného pána. Její krása bez poskvrny se stala královou zhoubou. Jiná, ač šeredná, snažila se jí vyrovnat. Může však bažant obléci Fénixův šat? Nastává nebezpečná a složitá doba, takže by nebyl dobrý nápad chystat nové plány. Bohatství, kterého si právě užíváte, přijde nejspíš vníveč, pokud se vám ho nepodaří moudře investovat. Měli byste se víc věnovat svému zdraví, jinak vás nemine nepříjemná bolest. Klid najdete a problémům se vyhnete tak, že budete konat dobré skutky pro ostatní. Slavná kurtizána, která vysává sílu ze zkažených císařů, je hrdinkou mnoha příběhů o pádu dynastií. Báseň vás varuje, abyste se vyhýbali lidem, kteří by vás svedli na špatnou cestu. Buďte sami sebou i se všemi chybami, kdybyste se snažili být někým jiným, čeká vás jen pohroma. Nic mi k tomu nechodí. To klid najdete a problémům se vyhnete, takže budete konat dobré skutky pro ostatní, mi tam přijde teď jako to nejdůležitější. A taky mi tam, když jsem to četl, chodilo něco ještě sdílet ve smyslu věcí kolem toho koronaviru. Jenom abyste věděli, jak to mám, ne abyste něco z toho pro sebe vyvodili. Když jsem se přihlásil jakoby k tomu, že ano, že tou cestou půjdu, tak mi chodilo, že se mám nechat očkovat, když bude příležitost, protože tam to závisí na rozhodnutí nemocnice. Pak mi ve snech chodilo, že duch covidu je opravdu jako dost drsnej týpek a ve snu mě zabil, takže tam mám jakoby velkou pokoru a respekt a vím, že se do některých věcí nemám jakoby hrnout slepě po hlavě, ale nechat jako věci vyvinout, jo. Takže třeba vím, že kdybych teď šel
pomáhat do těch jednotek, který objíždějí tu republiku, tak tam bych musel podstoupit očkování a bylo by mi zařízeno takhle třeba, nevím, když nastoupím do nemocnice. Na druhou stranu jsou postupy, jak se chránit. Tak to čas ukáže. No jsem zvědavý. Ještě něco radnější. Nic mi nechodí. Tak. Dobrá. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.